tlustá, je sladká. Každý z vás by chtěl mít svoje hnízdečko lásky, ale za hnízdečko lásky se musí platit nájem. O tom ví svý Karolína. Karolíno, ahoj. No, ahoj. Ahoj, tak já poslouchám, o co jde. No, prosím tě, já bych se chtěla pomstit tady jedný slečně, co jí mám pro nájmu a dluží mi už 10 tisíc. A prostě vůbec mi nebere telefony. Dělá úplně mrtvýho brouka a já už toho mám dost, takže já ji asi pravděpodobně vyhodím na dlažbu. Dobře, tak než to uděláš, tak já si ji pomstím, vydrž na telefonu, ano? Dobře. Haló, ano? Dobrý den, prosím vás, to je Linda? No, ano. Slečno, prosím vás, já se chci zeptat, domluvit se s váma, kam vám máme dát ty vaše věci? Počkejte, a jaký věci? Jak jako věci? O co jde? Z bytu věci. Z jakého bytu? O co jde? Jaký věci? No vaše věci, poslouchejte mě. Moje věci? Ano, prostě z bytu, který jsem si jakoby pronajal od paní majitelky jako. Vy pronajal? Ano. Můj byt, no to si děláte srandu, ne? No vy poslouchejte mě, už tady nebydlíte podle těch papírů tady. Jak nebydlím? Kdo jste, prosím vás? Co si to dovolujete vůbec? Tak mě poslouchejte, já vám to vysvětlím. Podívejte se. Podle smlouvy, kterou jste s paní Vejvodovou podepsala, máte plnit nějaký splátky. A podle toho, jak tady koukám, tak protože jste dvě splátky pozadu, tak už má podle smlouvy nárok na ten. Jak nárok? No, aby vás srandu, vyklidila. Jo, takže prostě já vás teď tady stěhuju. To si děláte srandu, ne? No to bohužel. To snad není možný. Prosím vás, skrojte slova, jako jo, chyba je u vás, ne u mě, jako, já to nemůžu. Jak chyba u mě? To jako, že dvakrát nezaplatím, tak mě vyhodí, nebo co? Kde to jsme, prosím vás? No, podle té smlouvy ano, může, jako. Jak může vyhodit? Já tam bydlím. No a ano, to prostě může, jako podle té smlouvy. Jak může, co může? Já tam jsem trvale přihlášená, to jsou moje věci, mě nemůže vyhodit, takže dvakrát nezaplatím, to jako hnedka poletím, nebo co? Poslouchejte mě, to, tak se tady trvale přihlášená, nevím, tak možná tady můžete zůstat, ale maximálně tak se mnou budete spát v posteli, jako, a upozorňuji, že děsně chrápu. No tak na to zapomeňte, to teda ne, já tam bydlím, já tam mám věci a já tam budu bydlet sama. Víte co, poslouchejte mě, hlavně se uklidněte, první věc, kterou vám řeknu, poslouchejte mě, můžu udělat ještě gesto, že vám ty věci tady nechám do zítřka, ale já se potřebuji taky nastěhovat a já tady nebudu čekat týden. Počkejte, ale to jako, a kam mám jít? Vždyť já tam bydlím, já tam mám věci, já to skončím na ulici, nebo co? To přeci nejde. Podívejte si, tak poslouchejte mě, jak jste měla platit, jako, a aspoň co já vím, tak neměla jste si kupovat novou televizi, jako. A odkud to víte? No, odkud to vím, tak jsme vás stěhovali, jako, a paní říkala, že jste předtím žádnou neměla, jako, my tady máme připravený ty věci a jsme u vás v bytě a. No počkejte, ale to nejde přes ty, vždyť já budu úplně vyřízená. Kam já půjdu, co já budu dělat, vždyť já nikoho nemám. To nemůžete takhle, to jsou moje věci. Tak to nejde. Pomsta je sladká. No prosím vás, uklidněte se, tady Je, dobrý den, paní nemohli bychom to nějak spolu vyřešit, srovnat, že bychom to nějak doladili. No a kdy mi to teda hodláte zaplatit? Já to seženu, do zítřka. Ale já vám dávám do zítra čas a jak to do zítra nezaplatíte, tak prostě letíte. Já tady nejsem zvědavá na nějaký slibotechny, nazdar. To je výborný, to není možné. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.